Lidi, vítám vás u nového videa 2023 kartiček. Dneska vám ukážu moji sbírku. Toto jsou zlaté podepsané. Tady máme další tým, River Plate. Tady máme klub Bruggy. Se omlouvám, ten na tým neznám, a je to z Brazílie. Tady máme anglickou Chelsea. Tady máme Liverpool. Tady máme Manchester City. Tady máme Manchester United. Jinak, jestli byste si chtěli koupit, tak prodávají to v každém papírnictví, si myslím. Tady máme Tottenham Hotspur. Tady máme Atletico Madrid. Tady máme španělskou Barcelonu. Ještě podívejte. Tady máme Real Madrid. Tady máme francouzský Marseille. Jo, jsou to fakt krásné kartičky. Tady máme PSG. Samozřejmě Mbappé, Messi, tady nesmí chybět. Tady máme německý Bayern Mnichov. Tady máme Olympiakos, pardon. Tady máme, to nevím, co je, pardon. Tady máme Inter Milan. Tady máme italský Juventus. Tady máme AC Milan. Tady máme nizozemský Ajax. Tady máme polský Lech Poznaň. Tady máme Sporting Lisabon. Můžete důkladně podívat. A tady už začínají vzácnější karty. Tady máme brankaře. Pořádně se podívejte. Tak tady už mám, tady na druhé stránce už jsou zase hráči. A tady máme taky ještě hráče. A tady máme rekordy. Jo? Čekajte. A tady je ještě jeden hráč, Heung-min Son. A to je vše. Pro další part, další album dejte 10 lajků. Zatím čau.